Spolu, vidíte, já jsem vás viděla, že trháte. Já jsem u nás, v Krkonoších, jsem taky, taková bylinkářka. A takže jako si ráda tady... Tady prodáváte, pane, máte nám to? Tak já to i dávám jako svým způsobem, kdyby pán měl kroj, tak to dostane zadarmo. Aha, takže to krojování má už zadarmo. Krojování to mají gratis, včetně piva, takže rychle prokroj. A nekrojování to mám za kolik? Za symbolickou, někdo mi dá 10 korun. Aha. Takovém 10. Když dá někdo mín, dá mín, není to zase takové... Zájmo to je teda, jo? Zájmo to je. Když jste jediné občerstvení, tak určitě, ale... Jestli byla sádlo, máte či, prosím vás? Tady... Od šťastných, masová uzení. To je to od vás ze Stráhnice. Ze Stráhnice, ano, soukromník vyhlášený, tak musíme podporovat, že, taky trochu. Tak paní Máli, v dolečku máte odkud, paní? Tady od vedle. A to jsou či? A jste to zjistěvali? Farožná lhota. Farožná lhota. Ano. Vyhlášení si dáte taky. Ze Stráhnice chleba, skoro na oběd. Zbuda nevím teda odkud je, to je možná i Polsko, to nevím přesně. Tak to snad ne, to bude ještě, tak nedejte ten nevěk, jak se říká panu Rudovi, tak dávají 10 korun, no, ale jestli nemáte, tak můžete, no co? Můžete dát i mí. No tak. Jak jste na tom, záleží. Tak zatím... Je před výplatu, je začátek měsíce, jako tak... Já jsem po důchodě, takže... Jste po důchodě, tak... Ano, takže tě 10 korun máme ještě. Tak. No a tak důchodci teď tento týden manifestovat, tak nevím, jestli jak jste na tom. Tak je. A na chleba si to máte. Na chleba ze sádlem a cibulu ještě máme. Dobře. No. Jak to chcete solit? Rozumně? To je pro manžela, tak můžete dost. Jo, je solí. A cibule dost chceš? Taky. Tak cibulu mu taky dejte. Dobře. Říkejte si. Tak ten to dostane a je z obsluhu. Ano. Od manželky, to je vzorné, že? Z obsluhu. Odkud jste přijeli na Senka na tuto akci? Ale my jsme tady chataři, takže. A odkud? Z okresu. Z Oroni na Brimo. Tam jste mi to neměla dávat, měla jste mi to na Senka. Promiňte, já jsem nevěděla. Víceméně žijeme tady na chatě. Děkujeme. Jo, ráda se stalo. Slečna Srubjanova, co nám tady nabízíte? Z malé vrbky. Med, trubičky, tady coby. A to je výroba čí, slečna? Jo, babička. Jo, a to dělala babička. A teta. Teta. Jsem dělala já medovník, svíčky jsem dělala, med je dědů. A tady mám. To dělala kdo? To tak, jsem dělala já. To dělala také ty. Taková šikovná. Sádlo má dobré. Ano, chceš ještě jeden? Ne, děkuji. Buchtolová, co vám dneska vy nabízejte tady? Já už jsem... Vy jste to všechno spakovala. Vy už tady nemáte nic. Až za týden tam budeme mít. Já si myslím, že to je vaše, paní Buchtelová, ale to není vaše. Taková známá tkadlena a už je někde pryč. Měl si dojít dřív, no. Takže kde se uvidíme? Za týden u nás na poslední. Já budu pryč, měl někdo. Tak, čau. Tak podíváme. No, na sousedou. Sousedou, co nám tady nabízáte vy? Vy jste nějaký Slovák, že? Ano, Zmijavý. Košíkár. Remeselník, demižony opletáně, prutě atrakcie robené. No tak ještě to pedikuje. Takže jezdíte na Moravu?
Ano, chodíváme se do tohoto kraje. Ale kšef dneska nic moc, že? Takový, to je první krát asi. Tak ono to bude zase lepší. A to, co se začíná něco, tak má to svoje, svoje také nové něco. A může poprosit o jméno? Reorčík Jaroslav z Rudníka. To je umíjavý, děkuju. Dobrý den. A tady co nabízáte, to je vaše? No. Stricu, tak co nám řeknete k tomu, to je vaša výroba teda. No. Odkud jste? Mijavý. Také z Mijavy, sami Mijavec. No. Kolik roku to robíte už? No, celý život. Takže už máte asi také dost roku, že? No. Tak kolik? Tak. 70. 70 roku? To děláte? No, tak to je pěkné. A to vás naučil tatínek? Tu práci, no. Nebo? Ale to už asi, naučil jsem byl vyučený. Kde jste se vyučili? Kde jste se vyučili, prosím vás? Na Mijavě. Prima na Mijavě a tam bylo nějaké? Ne. No, to je kamarád, teďka se na něho dí. Teďka se na něho dívám. Je to je kamarád, tam z toho dvora. Poznali. Z toho dvora, vítaj. Tak co nám tady nabídáte, bratře? Já ani ne, ale tu jsme nějaké také dárčekové predmety, kamienky, čaje, také zaujímavé. No a plus my máme propagační materiál za miestnu akčnú skupinu Kopane Čiarský region. Ako partnerskej organizácie, ktoré má Strážnickú a Horniackú Ostrožskú. Tak to jo. A pani sa usmievá, tak asi má vidované. Pani šofér. Na tom kosení Horňáckém to bylo lepší, ne? Hmm. To bude deváté, jo. Deváté. Takže zvu pričitý jen do Malé Vrbky, na Vojšice. Tak, vítaj, Peti. Jsme na mšti, ale já chci plakat.